OK. Zdravím a vítám všechny, co dorazí nebo koukají na záznam dnešního streamu. Po delší době jsem se vrátila a jsem tu s dalším pokračováním Horizonu. Už se blížíme do finále. Když... Ne, co to vyvádím. Šmarja boha pano, nechci. Co tady vymýšlím? Tak. Stopendo. Chat. Cool. Ještě ten chat bych mohla tak. Ne, to je popis. Zakryš. A neumím to skvěle ovládat. Ahoj, Freme. Ahoj, dobrý, tak už aspoň minimálně mám chata otevřenýho, takže se do toho můžeme pustit. Mám si promlet s Gájou, což také hnedka udělám, očky. Musím sednout nějak pohodlně. Tak. Plus říkal, že ještě cca 2 streamy a bude hotovo. Samozřejmě ještě nespočet neofik, abych to dotáhla do zdárného konce. Ahoj, Ansi. Welcome back. Welcome back. Hello, Aloy. Hey, Gaia. So, me and Beta, I guess you heard what happened. Yes. I am continuously impressed by the complexity of human relationships. Despite the unpleasant circumstances that led to your quarrel, I am pleased to see you have both found an agreeable resolution. Well, 2 heads are better than 1, right? Yes, I believe so. Are you ready to depart for Cauldron Gemini? Jsme ready. Our conversation, if you like. OK, mám nějaký ještě... Ježiš, toho je spousta. So, about Beta. I never really saw the difference between us until now. She's been through so much. Completely alone. You have both endured many hardships. Different in almost every respect, yet equally remarkable. Equally remarkable. Myslíš, že to nebude na 2 streamy? 3, then. Let's not forget about you, Gaia. Hele, tak pojďme zpět. Ty, ale toho... V starém světě... Pojďme na Gemini. Okay, people. It's time to head out. Ty už máš dohraný, Freme? Jo, dneska to bude zrušo. Ještě všichni takhle jedeme na těch... Ohohohoho. Ještě ta hudba do toho. Zase nepřevlíkla, sakryš. Na 3 myslíš? A přitom to vypadá, že se blížíme do epického finále, jak se takhle rozdělujeme. Hustý. To je hezký. Ta hra dokáže být fakt krásná, co? Tak jo. Hraješ aspoň na Switchi, nebo nehraješ vůbec? Když měla jsem si možná dát nějaký neofiko mezi tím, to jsem určitě zapomněla. Všech se i střílí, vyhybá, ale... Alright, connections in place. Booting up. Beta, Aloy, I am fully installed on this core and ready to connect to the Cauldron network. It's good to hear your voice.
Bude nějaký průšvih. Errand, everyone. Fire your pulses and sound off. I'm at my cauldron. This thingy, it's blinking. Did I do it right? In position at my cauldron. My pulse generator is blinking also. That means they're working. I'm in position and mine is too. Mine as well. Okay. Radio silence until I give the all clear. Signing off. Hustý, hustý. I takhle s hologramem. Gaia, let's cage the beast. Jdem na to. Connecting to the cauldron network now. Elizabeth Sobek, Alpha Prime, activating Omega clearance. Elizabeth Sobek, Alpha Prime, activating Omega clearance. Clearance confirmed. Initiating containment sequence. Ajajaj. Fajstovi se to nelíbí samozřejmě. Lock it down! Terminating external connections. It's working. It's got nowhere to go. Ne, on se zničí. Wait, what's that? Malware detected. Attempting to compensate. It's cracked. Look! Co se děje? On zdrhnul někam. That means machines are on their way. Neboj se, Beto, neboj se. Get ready. Here they come! For'll stay here. Protect Beta. I've got it! Kde pak je máme? Támhle. A tamhle jste co? Jsem měla... Mám malý moment. Něco tady není správně a to něco je, že jsem fakt převlečená do úplně špatného oblečku. Takže uno momento. Chcete něco pořádného? Třeba... Tenexkou ctitelku si dáme. A tak. A na čem hraješ, Freme, nebo snad už nehraješ vůbec? To snad ne. Počkejte. Tak, tohle by bylo. Neboj. Možná jsem se měla vybavit předtím. Au. Drž se, Beto. Tady musím... Beta řve! Au, to nezačíná dobře. Au, no, brzo umřu i já, tyjo. Vyrábej. Já jsem si možná měla nejdřív všechno vyrobit, tyjo, než jsem se tady... Au. Not good. Jo, pracuji na tom. Tady se úplně OK, ale... Sakra. Au.
bolí, bolí, bolí. Už umřeš, nebo ještě ne? Čeho se aspoň jednoho zbavit, už konečně jeden down. Ale co je tady za hezkou věc? Au. Jo. Začíná to úplně dobře, ale... Moc ne. Nebylo to úplně cool. Protože jsem s tím nepočítala, měla bych si vyrobit všechno, co jen jde. Ale důležitý je, že jsme to ustáli, když teda boj to byl lamácký. Pojďme si dobít nějaký základní věci. Ale přežili jsme to. To je hlavní. Ahoj, saláme. Jak se jinak máme? Ale dobrý. Dneska jsem měla takový... Jo, tady jsem měla celou bednu. Může... Utekl. Nažene ho, jasný. Ale mám se fajn. Mám docela záživný červen so far. Když občas to bylo vyčerpávající, obzvlášť když jsem po týdnu dovolený, která nebyla tak úplně jako odpočinková, skončila zase v práci při náročných šichtách. Ale teďka mi to bude čekat celý léto, takže bych si měla na to asi zvyknout. A počkej, ještě, jo, co jsem chtěla ho nahnat někam ještě. OK. Keep her safe, Varl. On my life. On my life. Tak a teďka... Takže jsem se tam musela jenom vrátit, abych mu řekla keep her safe, Varl. Jak se vede tebe, saláme? Počkej, to je úplně blbě. Tady nemám jít. Tady nahoru. Za houbičkama. Chase after Hephaestus. Force it out of wherever it's hiding. Make it retreat to the core. Tak, houba. Bude tady mě čeká Gemini, jo. No, you don't, Hephaestus. I'll find another way over. Co mi to provede? Mě to celý... Tady to? Jak se tam dostanu? Se tam docela bojím skočit, protože... Tady to není, určitě. Tady to už mělo vše. Ale spánek furt na prd. Musíš mít asi nějakou fyzickou aktivitu, abys byl unavený. Takže jakou cestou se mám vydat? Kotel Gemini. To možná bude někde úplně jako... tam má něco. Takže když se rozeběhnu... Počkej, plachtit můžu, já umím plachtit, já přece umím plachtit. Nemusím umírat. Tak do třetice. Už jsem to snad pochopila. Tada. Aloy, I'm patched into your focus feed. You should know there is a huge power draw coming from the next chamber. Okay. Thanks for the heads up. I'm almost there. To mám vylízt teďka. Mám jít dolů? Možná mám jít dolů? Ne, tak dolů nemám jít úplně takhle. Tady vůbec není vidět, kam mám přesně jít. To mě trošku krká. Tak znova.
Oh. Šakapeka. Nova. To mě moc nebaví, tyjo, když z toho pořádně poznámka mám jako jít. Tady, když vyskočím... Hey, Lloyd. I'm patched into your focus feed. You should know there's a huge power draw coming from the next chamber. No, tam Thanks for the heads up. I'm almost there. Takhle nahoru úplně ne. Tady mám záchytný bod, který mi je úplně k ničemu. Jo. Blake, je. OK, not bad. Už jsem to pochopila konečně. Začala si cvičit a hubnout, už si schodil 4 kila a cítí se. To je taky věc, co určitě ti pomůže. Celkově z nějakých špatných nálad, tak... OK, protection chamber čeho? Co se tady děje? Co se tady děje? Bude nějaká hodně drsná věc. To sice jo, ale... To bude docela drsný teďka. Moment, musím se tady připravit na nejhorší. Tak jo. Jsi ready, Aloy, protože tohle bude drsný asi. Je tady něco jako na doplnění, třeba houbičky. Taková kupule. A pod ní, co to tam jako vyrábí? Jsem tam viděla nějaký stroj. Au. Jenom malinko mi to sebralo naštěstí. Co pak máme tady? Nějaký... trochu s jíbavičkou. Looks like there are other ways I could go. Well, that doesn't sound good. Tyjo, tam je těch monster. To teda, machines in a hurry. Já můžu na zem nebo nemůžu na zem, tyjo. Chtěl, aby si streamoval? Bože, říkal, že máš jít na stream a přitom nepřišel, jo? Ježišmarja, šla se na stejnou stranu. Really? Ale tady v podstatě asi nemusím běhat tady po těch tyčích, když na to tak koukám. Něco svítilo. Au, OK, na tohle nesahá, dobře. Tohle přesně bolí. No, kam tam? Tam mi to ukazuje rozkomy 2 komory kotle. Dobře, ale... Jak se tam dostat, to nevím. Nahoru. Tak, ještě nahoru. Aloy, I've managed to rewire most of the components in the core, but the energy processor's cracked. Without a way to fabricate another, there's no way I can fix it. Okay, let me think. What? I'll drive the Festus out of here. There should be a node you can override near the central power. Nahrávám data, to nějaký novej.
dorazit. Kde? Jsem slepá? Kde? Tady. Oh. Má dorazit. Tak, díky. Ne, on ještě žije. Oh. Došla munice. Až dohranej Dragon Quest 11, jo. Konečně tady nevím, dole rozmýšlím nad Forbidden West, ale to bude těž na dlouho. No, ono občas některé ty kratší hry tě taky úplně nezachrání, vys já a Slay the Spire, jako. Ani ta nová hra, ten Roguebook tomu úplně nepomohl. Protože prostě furt mi přijde víc závislácká ta Slay the Spire. Platinus Evil Within, to je bylo husí, no, Platinus Evil Within jedničky. Tak. Zbíráno, co šlo. Tak hefajste. Tohle se ti nebude líbit, co budu teďka dělat. Zase countermeasures. More machines on the way. Beta! Hephaestus has locked me out of the node. Any ideas? Beto! I'll see what I can do. Na něco jsem se ptala. Ohnivý, OK. Takže... OK, asi na tebe vezmeme ohýnek. Aby si pěkně bouchnul. Vybuchne ti... To strašně připomíná nějakýho klíšťáka tady ten. No, asi vybuch celý. Chudírák. Berme houbičky. To je tam vzal další, jo. Kde mi došli? Čím to střílem? Co to je za tu zbraň, tyjo? To vůbec nebylo to, co jsem chtěla do ruky, nevadí. Tohle jsem chtěla do ruky. Proč mám pocit, že tady to úplně neznám? No, neznám to, počkej, počkej. Au. Zdrhej! Tak. Au. Come on. Ano tak. Kde mám deska derte vůbec? Ten tady vlastně chybí. Asi nečekáš ještě nikdy, že ho tě pustíme. Pojď, baby!
se došla munice. I tapped into the core's network hub. I managed to disrupt Hephaestus' control of the node. You should be able to override it. Jdem to znova overridenout, pojď. Thanks. Tak, první done. Způsob dohledat Sounds like it fled to another chamber. No to teda. Well, I better not get comfortable. Se většinou stává, když stream. No tak, víš jak. Já jsem dneska stála docela pozdě. Asi jsem dospávala ty krátký spací seance, co jsem měla jenom v pondělí a v úterý. Když jsem se skoro nesla, nebo v neděli a v pondělí. Když jsem se skoro nespala, tak jsem to dneska doháněla a fakt jako hodně. Dneska jsem spala na 12 hodin, podla jsem včera v 11 a spala jsem až do 11 zase. Fakt hrozný. Co mi to dělá? Jo, počkej, tady už nemůžu, tady. Přesně tak. No to nevím. Anyway, I'm making progress on the bypass, but I need something to hold the cycling module together. Maybe a ligament from one of the machine carcasses? Šlacha z jednoho mrtvých těch. OK. Right. Or some luminous braiding. And you could reinforce it with a conversion cylinder. Kudy teď? For increased connectivity. I think we can do this, Aloy. Taky nadšená, ale já z toho tak nejsem nadšená, protože tady skáču mezi hroznýma částma plnýma elektřiny, hubičky. A. Pojď, vytáhni to. Aspoň vím, jakým směrem. Tam chci nebo nechci? To vypadá jako, že úplně ne. Ono totiž tady jezdí nějaký... Jo, teď jsem to našla, ustála. Začala bych dřív, ale ještě jsme museli udělat véču a vzhledem k tomu, že jsem dneska byla jenom doma, tak jsme museli ještě nějaký kroky udělat, takže to chvilku trvá, hodinu jsme museli se procházet, aby jsme měli aspoň 6 000 určitě. Čiž tady jsou ty klokáni, ty nemám ráda. Musím ho ze zhora se překvapit. Nestihla jsem to překvapit. Puse. No, kritičáka. Po něm. Tak, to tam down. Rámová hoď. Já jsem si říkala, že budou prostě nějaký nový, ještě tady neobjevený stroje. Skenuj. Už to hraje málo lidí, si myslím, teďka už není ten velký endwalker nával. Bych se mohla na to časem podívat, ale nevím úplně, kdybych to časově tam začala vůbec spalat, jo. Potřebuji dohrát nějaký hry aspoň. Nehraju jenom nějaký rozhraný do kolečka. A ne, já potřebuji dohrát Horizon, to je teďka priority. Long life, tady to se tady něco vyrábí, to není stroj. Už mě asi vědějí, co?
Ještě co, já ti dám tady tím. Já tady tím nemůžu dělat, jo. Tady já tady můžu jenom šípama. Zajímavé. Staneme tady nahoře, dokud ti neschodí. Sakra. Ne, mě se vyplo. Zapomínám, že musím mačkat. Ale jako jo, začínám se na to zvykat. A to používají, to rozhodně pohodlnější to zapojit. Hezky zůstane ležet. Jak žádná munice? Šup. A už mě asi našli. Oba dva leží. Bohužel se bude vždycky úděr. Tak. Hezky pěkně se tady lehli. Tak, ale to ještě neznamená, že mám hotovo. Takže tady v momentě, kdy se nastartuju na to hefajsta, tak mě pustí další vlnu. Jak je jeho zvykem. Tak. Přebůsnu. Aha. Oh, here we go again. Oh, that doesn't sound good. I'll try to get your access back. Pak ho máme. Kluka jednoho. Ahoj, Jakubem. Ahoj, ahoj. Ne, teďka se mi tady motá tohle. Ano, tak. Sakra, netrefuju se úplně. Ale i tak spadnu. Jo, to není slabý místo, jo. OK. Trošku mě tady brání, tady ta věc. Zvlášť teďka. Ale ještě mu dej. Ještě pojď. Ještě. Do ocasu. Jo, došlo mi zase náboje. Pojď. Jsem mohla čekat, že mě tady nenechá moc dlouho. Už se mu to nelíbí, že tady jsem, no, je mi to jasný. No tak. Kde je ten druhej? Ama. Trefám. Vylez mi. Maria. Nevidím tě, no. Vůbec jsem netrefuji do těch slabých míst, jo. Kde je ten druhej? Ten je tamhle zatím. Teď pak máme skokana. Pojď ještě.
Proč on strašně rychle skáče, blbec? A dorazím tady toho. On ještě žije. No emo. Tohle je down. Teďka ten skákací jde. Ano. Oh. Tady víc koukám skákacích. Tač. Uhni. Tak, rozbíráme na padrť. Prima. Hned to bude. Si tady zasekl ten chat, sakra. Tak moment, já si musím obnovit. Pardon, já jsem si říkala, co se děje, že mi nikdy, že to teďka jakoby neukazuje to, co... Aha, sorry. Ahoj, děkuju, Jakube. Až teď jsem to viděla, že mi to tady naskočilo. Dáte někdy zase Tekken 7? Ježiš, to bylo strašně dávno, ale ten stream Tekken 7. To máme splatinovaný, takže Tekken 7 si myslím, že už jako nedáme. Každopádně děkuju, já jsem si to nevšimla, teď se mi to úplně zaseklo i chat, koukám. Posovky nic moc, ale těším se, až budeš testovat, jsem zvědavý na Nickelodeon Brawl. Hele, Brawl bude určitě lepší než UFCčko, upřímně. Pravda, že bych měla zase postavovat hry z pluska. Ale to znamená zase uvolnit místo. Teď mi to tady strašně svítí, děkuju, Jakube. Ale vyšel datadisk. Ahoj. Káťa, nevíš mi poradit, co mi může pomoct na bolové záda, poslední době držím strašně zlou polohu těla, keď spím a cítím se kvůli tomu na 50. Hele, jako na záda si myslím, že opravdu jedině cvičení ti to může pomoct proti těm bolavým, nějaká forma protahování, posílení těch svalů, abyste měl. My třeba spíme na strašně tvrdý posteli, ale občas, jako když mi opravdu bolí záda a večer si lehnu na ten náš futón a máme to na tatami, nemáme fakt jako vůbec měkkou postel, máme tu nejtvrdší postel, co jsem nikdy v životě není spala, ale mám pocit, že mi to fakt záda jako rovná. Možná to je jenom nějaká sugestce moje, ale možná to zkus prostě spát, ležet bez polštáře, bez ničeho, prostě jako rovně zádama. Nevím, ale myslím si, že nakonec to budeš se stejně zachránit jenom nějakým posilováním těch let. Ajajaj, zase další. Ne, dobré. Vstup do výrobní haly, kam ještě budeš zdrhat, kámo? Ajaj. Something big is happening. Nějaký bosák tam bude. Everything's glowing. Machine if this was building. It must have finished it. Ejda. It's powerful, whatever it is. I'm almost done with the core repairs. Teď to bude docela drsný asi. Should we come to you? Maybe I could distract the machine if... Zůstaň tam, Beto. Napiju se na to. A ležíš na zádech nebo na břiše? Nebo na boku? Spíš. Já když mě fakt jako bolí záda, tak mi pomůže si lehnout na ty záda. Bez ničeho.
Ale se asi radši vybavím. Vypadá to, že to bude fakt drsný. Takovýho vybaveníčka. Já bych se fakt nějak potom hodit neofiko a jenom se vybavit hezky. Fakt jako postraňáčky a výbavičku hrotit. Tak ukaž. Co pak tu máme? Slaughter span. Ajajajajajajaj, takže na co jsi dobrý nebo nedobrý? Aha, ice a čistá voda. Zkusíme ho začít rozebírat. Svítím ho ocas, a jde na mě, a jde na mě, a jde na mě. Natáhni ho, rozebírej ho. To je po mně háže. Tyjo, to vypadá. Jsou dinosauři. Všimla jsem se, jako bylo, moc krát děkuju, sorry, teďka se toho... Úplně mi právě zase kočet ten příspěvek, musela jsem to restartovat, až pak jsem se toho všimla, jsem říkala, proč nikdo nepíše, teda respektive proč se vidím na obrazovce, když jsem to viděla na talce. Všechno dochází. Zase charguješ, šup. Hnusný ocas má. Zdrhej. Což mi připomíná, že bychom měli do kina na Jorský park, jo. Možná čistá voda ten zbytečný. To dotáhneme tímhle. Ale pěkně. To bylo docela jednoduché v tom případě. You did it! Jo, jdu na to, jenom se tady dopiju věci. Jsem už odpovídala, Kubo, ale nedám už Tekken a to z jednoho prostého důvodu. Je z toho platina a myslím si, že tu hru ani nemám. I když ona možná je v plusku nebo v něčem. Možná je pro vlastníky PS5, nevím teďka, ale ta platina, to je prostě jasný ukazatel toho, že už tu hru nemám úplně důvod spouštět, takže možná nějakou jinou bojovku někdy v budoucnu, ale na Tekkena to nevidím. A nebo nějaký jiný díl Tekkena. Nebo nějaký Dead or Alive, nebo Soul Calibur Street Fighter, znáš to, prostě co jiného. Ale jako bojovky jako takový nejsou úplně můj top žánr pro samostatný hraní. Není to špatný, když hraješ s někým, to určitě ne, ale já tam tak dobrá nejsem a nebaví mě učit se komba a tak. Okay. Bedruje. Jdem to overridenout. Šup. Hráváš ještě Animal Crossing, si myslím, že Animal Crossing už to tak nehraju upřímně. Nějak jsem se z toho dostala. Teďka dokonce se ani nemůžu tolik dostat zpátky k tomu kozi. Prostě momentálně období kartiček, takže až se dostanu z toho období, jsem zadala, jaký období mě čeká dál. Žádné schovávačky. To ještě nebude jen tak. Na Jorský svět se taky jít, ale cítím, že to bude průser. A za to nový Top Gun, to je nebe a dudy. Hele, netuším, úplně to neodsudím. Top Gun se všem líbil, my jsme na tom byli, nebylo to zlý, ale ani to nebyla žádná nějaká jako... Úplně, bylo to taky jako předvídatelný, hezký v podstatě, hezká pohádka v letadýlkách.
My jsme na tom byli ještě v 4DX, tak jsme čekali, jako, že nás to pořádně povozí. Že z toho budu mít zážitek, ale nějaká matějská pouť, ale přece jenom ten Uncharted bylo záživnější v tom 4DX z nějakého důvodu. Tyjo, to ještě vypadá, že tady bude čekat nějaká bitka, ale snad ne, běžím. Poběž, Aloy. Aloy, the core is stable. Festus is 100% contained. Fakt jo? Bylo nějaký moc easy. It's all set up. Gaia, establish the link, please. Teď si nás všimnou. Done. Teď přijde ještě, teď to vypadá jako všechno je v pořádku, všechno se daří a přijde ten zvrat, kdy na nás dorazí Zeniťané a bude všechno v prčicích. Okay, to complete the merge, we need to excise Hephaestus's malicious code. Carefully. Malicious code. Snaž se, Beto, snaž se. Pracujte, holky, hezky, tak. Vůbec nevím, co děláte, ale... Hudba je super. Dobili jsme nějakýho ptáčka. Superová hudba byla k tomu, no. Malinkýho ptáčka. Umím overridenout. No jasně, už jsou tady Zeniťany. Utíkej, Beto, utíkej. Ajajaj. Well, hello, redundant copy. You cost us quite a lot of time. Dobrou saláme, dobrou. Ajajajajaj. Beto, zdrhej. Eric, get Beta. Ne. And squash that bug while you're at it. Ajajajajajajaj. Zdrhejte. Pojď, Várle, pojď. Várle, neumírej, Várle. Oh my gosh, doufám, že se Várle nic nestane. Já už jsem ho začala mít ráda. Ne. Come on, quit screwing around. Ne. Várle, ne. Having fun, right? Finally. Tilda, get Gaia and Hephaestus ready for transport. Tilda! I failed. Hush. All is not lost. Tilda! What the hell are you doing? Stop her! I can't even see her! Tilda je zradila, ale co se děje? Co se děje? Várl snad není mrtvej, jo. Přišel si pozdě. Williame. Beta. Asi nám zabili Várla. A Hephaestus si vzali a... Ne. Zrovna když jsi našel holku.
To bylo tak drsnej teďka, ten Várl. Where am I? Ah, you're awake. You took quite a hit when Gerard attacked you. I imagine you must still be in a great deal of pain. I can assure you that we are safe. The others can't detect us here. Co se děje? You mean the other Zeniths? You must be Tilda. I wasn't sure if Beta would have told you about me. Where is she? Alive. And while she isn't where she wants to be, not in urgent danger. We must discuss how to get her back, of course, after you've shaken off the cobwebs. When you're ready, take the stairs down the hall and come see me. Ne, Várl fakt je In the mrtvý. meantime, I'll make breakfast. Breakfast. Okay. Várla ne. Zvádla to už nebude ono. Všechno, co zůstává. Nic nezůstává. What is this? Oh. Just a few favorites from my collection. Rescued and stored here just before I went off-world. Take a look, if you like. I'm curious to hear your impressions. My friend is dead. Beta and Gaia are gone, and you want me to look at old paintings? Don't be so quick to dismiss the comfort we can find in art, or the insight we might gain. Prozkoumej umění. Ok, tak já prozkoumám umění. Rembrandt's The Night Watch, by far the most famous painting my homeland ever produced. It was commissioned to honor a militia made up of influential citizens. I guess you must have been an influential citizen. No to teda. In my day. But not as influential as you've been in this new world. To teda. Asi nejvíc influential. Co je tohle za sochu? Tyjo, Várla ne, ten byl tak šikovnej. Hezky se tam bránil Betu. Říkal, že ji bude bránit svým životem a taky tak udělal. Beta bude naživo, ale Várla si myslím, že měl fakt jako hodně mrtvý očička. To nebylo takový jako zraněný a dokázali jsme ho oživit nebo vyléčit. Selene and Endymion. She's the goddess of the moon, whereas he's a simple shepherd. Beside her is the god of love, Cupid. So she's sneaking up on him? More like visiting him in secret. The torch that Cupid bears represents Selene's undying infatuation with him. Though the two must remain apart, her love will forever burn. Ten Cupid vypadá jak malé děcko. This is Rembrandt painting Jeremiah, a man in mourning. Mourning what? His home. The ancient city of Jerusalem. He foresaw its impending doom, but could do nothing to prevent it. Okay, So všechno instead, to má. he saved its treasures from destruction, just as I saved these works. Okay. You could say we're kindred spirits. A portrait of the painter, Rembrandt's son Titus, depicted in the habit of a monk. I don't get it. Why would someone like you, with infinite resources, care about this painting of a boy in a hood? It's not the image itself, but the feeling it conveys. The face is bright and defined, but his eyes are downcast, heavy with misfortune. And the background seems to swallow all light. The painting is infused with a sense of loss. I guess I understand how the painter feels. Ale nebrečí, já bych brečela teda, My kdyby favorite Várl pairing. umřel. On the left is Woman Reading a Letter by Vermeer, a true master. And on the right is a forgery, Woman Reading Music, which fooled experts into believing it was a priceless original.
Early in my career, I became fascinated with such deceptions. Jo, to má být jako beta Eventually, AI. I developed scanning software that could detect fakes with unparalleled accuracy. Is that how you made enough money to buy your way onto the Odyssey? Oh no. I made my real fortune later. A jak jsi vydělala ty penízky? Jo, to už jsme viděli. Jeremiah. If he knew his home would be destroyed, why didn't he save the people? Why save those relics? Teďka to je trošku zpomalený, no, ale sakra. Máro. Budu rozdechat ještě dlouho. Did he know? Dneska to bylo smutné. He saw an army invade and destroy the city in a vision. So it's more like he calculated which side would win a battle. What matters is that he was right in the end. If not for him, all those wonders would have been lost forever. At least this way, some part of his world survived. Aha, jako se fakt s tím Jeremiahem snaží. By Willem van de Velde, the most famous of his many maritime paintings. A ship crossing into the unknown. I guess you're familiar with that. Indeed, which is why I appreciate this composition in particular. Though waves and wind threaten to destroy the ship, it perseveres, clinging to the light even as darkness closes in all around it. Tak jo, tak asi jsme prozkoumali skoro všechny obrazy, co to byly. Sochy se zkoumat nedají. Nedají, hele. Aha. Madness out of grief? To je drsný. It's hard to watch her suffer. Stunning, isn't it? Paintings were the only masterpieces of my people's golden age. This is Van Vianen's lidded ewer, molded from a single sheet of silver. Stříbra? Vypadá zlatě. How like Elizabeth you are. Function over form. Its practical purpose was less important than its meaning. Van Vianen created it in honor of his late brother, who himself was a famous silversmith. A memorial? Yes. Such beauty from sorrow. Už tam i škrtlí, koukám. Jo, to má být jako atlas, jo. Tak jo, takže... Už jsem hotová. Asi tak. Staví do míru, ale skoro. Zachránky. Když mi zachránila život, tak Vádl nezachránila. Vádl tam všechno, tyjo, pořešil. Dajtě jsem slíbila, že ji radši zabiju, než aby padla zase do zenických rukou. A... There nazdar. Feeling better? How did you find us? At the cauldron? And what did you do to everyone right before I passed out? All business, I see. Well, suffice it to say we were keeping a very close eye on Hephaestus, knowing we would need it at some point. Your ruse didn't fool us, and as for my little trick, it was an overload of the senses, accompanied by an energy discharge. Gerard and Eric were only momentarily disoriented due to their shields, but it rendered you unconscious while I got you out. Perhaps some breakfast might steady you a bit? No a ještě. Hezký. Kde to jsme? This was your house. The one you recreated for beta. In the data channel you shared. How perceptive of you. Please, this way. How's obleček, tyjo. After everything your people have done, you think I'm just gonna sit down and have a chat with you? They're not my people. They never were, and especially not now. You shot off into space with them, and lived with them for 1,000 years before coming back. So what made you suddenly turn on them?
quite simply this. Co to je? Aha. Focus. I held focus. You repaired it? But that means you've seen Incredible things. What you've accomplished in 2 decades of life. A 1,000 years at my back and I haven't even come close. I'm sorry if I invaded your privacy, but I had to. In order to understand. A hustý rolák. To be enlightened. Bych prozřela. V ostatním se neukázala. Elizabeth's blood. With her drive, her sense of mission, her integrity. Watching all this shamed me for the company that I've kept. Having seen it, all I want is to help you. Even if it means stopping your friends? Jsou moje přátelé. Please, sit down. Co máme ke snídani? Jablíčka. Tam to vypadá jako nějaký sušenky, nebo co to je, koblížky. That's better. Granátový jablka, fíky. We must recover Beta and Gaia at all costs. By now you must know that Gerard intends to use Gaia to reboot the Earth's biosphere. To teda víme, no. Remaking this world to specifications that would only suit us immortals. This process will kill every living thing on the planet. OK, tak si dáme čaj. He calls it a clean install. Not if I stop him first. Not if we do. And once he and the others are gone, we can work together to fulfill Elizabeth's dream. I'm sure Beta told you that there's a build of the Apollo database on board our ship. A complete collection of human knowledge. With that and Gaia, we could do everything Elizabeth wanted. Heal the biosphere, educate the people of this world, uplift them. Create the world she imagined. Let's not get ahead of ourselves. From what I've seen, your friends are invincible. Ne, tak úplně ne. I wish you would stop calling them my friends. And they're not invincible. In fact, a friend of yours has found a way to defeat them. Jaký friends? Silence, jasně. He's been a busy bee, building an army powerful enough to crash through Gerard's precious base. Yeah. Regala and her rebels. Even now she's preparing a final march on the Tenakth capital. Aha. When she wins, she'll have the entire tribe under her control. Hundreds of warriors and machines to throw at the base. She's been duped. They'll all perish, of course. But it should be enough to break Gerard's defenses and allow Silence to kill him. Aha. Silence, pičuránek. Using the new weapon he's developed. Yes, he's found a way to circumvent our shields. Truly an exceptional man. He's planned for everything. Except you and me. You see, while his army is battering down Gerard's doors, you and I will sneak in through a back way. One that only I know about. While Silence and my friends are busy battling each other, we'll take back Beta and Gaia. OK. I want to help you. I mean it. OK, dobrý plán, snad. Možná lepší než ten, co jsme měli my. S mrtvým Marlem na konci. When we encountered you at the Hades proving lab, Gerard saw you as a redundancy. I knew better. You were a revelation. After your dramatic escape, bravo, by the way. Gerard and Eric assumed you were dead and gave up the hunt. I wasn't so sure. When the others were busy, I returned to the lab and searched for any trace of you. That's when I found this little treasure. Not easy to repair, but certainly worth the effort. As I watched your life unfold, you were like a splash of color on a worn canvas. What Liz was, and more. Did you show it to the others? No. Of course not. It was your actions
that inspired me to defy them. It's worth noting that if I hadn't found it and watched its contents, I wouldn't have known to save you at the cauldron. You'd be dead. So I should be grateful? If you like. OK, jdeme dál, co? So you know all about me. What about you? Sběratelka What would you umění. like to know? Well, start with your life on Earth. When I was 8, terrorists flooded my home city. Thousands drowned, my parents included. I was one of the few who survived. My guardian sent me to boarding school. Among my peers, I was the strange girl, the orphan to be avoided. All because of circumstances beyond my control. Oh. So we're a lot alike, huh? Proto... You were an outcast. But you didn't let that stop you from getting what you needed. Neither did I. I climbed my way out of desolation and used my wits to build a fortune. First, from the technical analysis of art and the detection of forgeries. Profitable expertise in those days. But as it turned out, the software I developed was even more useful for counterintelligence. From there, it was only a short step to gathering extremely valuable intelligence on my own. You were a spy? More like a service one could turn to for information. I had to remain anonymous, of course, to protect my privacy. But despite that anonymity, Dneska to je hodně příběhový. Zenith inevitably sought me out. OK. What happened when Far Zenith approached you? They painted an irresistible vision of humanity's future. One where we need not fear illness or death, where we explored the furthest reaches of the stars and thrived. It was only later that I realized that they only intended to bequeath this future to the rich and powerful. By the time I finally figured it out, the walls were closing in, Pharaoh's machines were devouring the earth. So I accepted Far Zenith's invitation to a birth on the Odyssey. I wanted Liz to come, but she had nobler plans, as you well know. OK, jdem dál. You Beta. said Beta's not in urgent danger, so what are the Zeniths doing to her? Putting her to work. Merging Hephaestus with Gaia. A difficult, time-consuming task, as I'm sure you know. They will compel her if need be. But her life is not in danger. She's the only one who can do it. Because Okay. you people made her to be nothing but a tool. Gerard's idea, not mine. They always viewed me with suspicion when I attempted any form of kindness towards her. That's why I created the data channel. A virtual place where we could speak in peace. OK, jdem dál. So you didn't know the other Zeniths were monsters until it was too late? I knew some of them were. Certainly. It wasn't until we were off-planet that I understood the true scope of their greed. I was grateful to simply be alive, but the others became obsessed with a kind of effortless immortality. They built a colony where machines serviced their every need, where any memory or fantasy could be endlessly savored in virtual reality. It wasn't life. It was stultifying, a pampered dream state. As the decades passed, I withdrew more and more, alone yet again, but this time with eons to consider my mistakes. Now finally, having met you, I feel like I have a second chance. To do what? Help you, of course. To fulfill Liz's dream, which isn't so different from Far Zenith's original vision. A better future for humanity. Tak jo, datový kanál jsem četla, plán Zenitu.
Beta told me your colony was destroyed. That you came back to Earth because you had nowhere else to go. It's true. After we reached our destination, a planet in the Sirius star system, we spent decades building a new home. The physical constraints of Earth, the boundaries of mortality, gone. To think of what we could have done with it. It might have been a utopia. Instead, we stagnated, absorbed in effortless comforts and virtual realities. It took a cataclysm to finally yank us out of our stupor. What happened? A massive geological event. We knew of instabilities in the planet core, but we underestimated them. By the time the collapse was upon us, it was too late to stop it. Only a few of us made it to the ship in time. We set course for Earth, the only safe harbor left to us. Which you decided to make unsafe for anyone else. Not me. Gerard. He believes it's better to wipe the canvas clean than work around the smudges. No more primitive tribes, no more combat machines, only a blank slate to do with as he pleases. But we will stop him. All we have to do is get into that base. OK. Jak do toho How zapadne do you know about Silence? Silence's plan? He isn't the only one adept at spyware. You hacked his focus? No, he's too careful for that. But his subordinates? Not so much. He gave additional focuses to the tribals he branded the Sons of Prometheus. The OK. one's working with Regala. By tapping their focuses, I learned about most of his dealings. The distribution of override technology, the arming of Tanakh rebels, and the secret pact with Regala to attack Gerard's base. But how did he come up with a weapon that can take down your shields? To mě taky zajímalo. That's the one thing I haven't been able to figure out, but however he did it, I'm quite certain. Bude ještě zajímavý zjistit, co ten Silence prostě je, tyjo. In the Tanakh army. Victory seems to be within his grasp. Such a shame he'll be disappointed. Jsem taky zvědavá, jak to dopadne, no, ale to se dneska nedozvíme ještě. Elizabeth. So you knew Elizabeth. What was she like? Liz was everything she was. I see in you. And more. And more. Your ingenuity, your determination, your moral compass. You've managed to distill her greatest qualities and make them your own. I'm not asking about me. Tell me about Elizabeth. What was she really like? The honest answer is that I don't actually know. For all the time that I spent with her, she always kept a part of herself locked away. It was like that from the moment we met. So when you met Elizabeth, she was what? Distant? Aloof? Not aloof. Not exactly. It was a summit in Paris about machine learning, a touchy subject in those days, because regulatory authorities were just starting to clamp down on AIs. Liz gave the keynote address. She had already achieved great renown for her work in automated environmental reclamation. But in her address, she was just starting to imagine the next step. An AI-driven system that wouldn't just act on its programming, but actually take responsibility for its sphere of influence. To care about life. Not just follow orders. Revolutionary stuff. I was fascinated. Jak má kolem sebe ten štít. And I to je wanted to prostě- meet her for a long time. I watched her after her talk. She had spoken with such moral authority, such empathy. But after that, she retreated. I could tell she felt uncomfortable with all of her admirers. It was as if giving the talk had cost her something. I didn't want to be a pest, so I planned my approach carefully. OK. So how did you finally approach Elizabeth after her talk?
I picked the right moment. The morning of the next day, right as she came back to the conference, she had just had her coffee. She was fresh, rested. It was like she had braced herself for the onslaught of colleagues. I asked if I could walk with her, then put forth a question about her talk that I thought was intelligent. Her answer made me realize it wasn't. But she was very welcoming. Almost as if we were previously acquainted. It was only halfway through the conversation that I realized she knew exactly who I was. It was quite a shock to me. My business was trafficking in secrets, and I took great pains to protect my anonymity. So that was Liz, perpetually one step ahead. I came to view our meeting as a metaphor for our friendship. She always seemed to know me far better than I knew her. OK. Ale ona chudák není vždycky krok napřed. Vždycky je krok pozadu, mi přijde. Ještě tenakové. What does she have to gain by attacking Zenith? Asi It's the tak. price she must pay for her war. Without the ability to override machines, her little rebellion would have languished in the desert. So she trades with the sons of Prometheus. Machines to help her overthrow Hikaru. In exchange for an assault on the base. Pride has deluded her into thinking she can actually survive such a battle. And all without ever knowing who the sons of Prometheus really answer to. Yet for all of Silence's brilliance, still he underestimates you. That blind spot is what will allow us to take Beta and Gaia right out from under him. While hundreds of Tanakh are cut down outside. No, Last of Us 1 jsem dohrála, 2 mi prosím tě nespoilu, to ještě nám dokončenou. To jsem někdy na začátku ještě. What exactly is your plan to sneak into the Zenith base? Tak, poslední snad. We will make use of a lesson I learned from an early age. Always know your exits. In this case, a place where Gerard's new construction meets the ancient foundation. A passage that only I can access. When Silence flings his army at the base, we will enter through this back door, bypassing most of the fighting. The distraction will provide us with a window in which to rescue Beta and Gaia. OK. Tak jo, takže... Jo, Once aha, we're ještě. inside the base, where will we find Beta and Gaia? Here in the command center. By then, Gaia will have been reunited with all of its subordinate functions, including Hephaestus. What about the alpha build of Apollo on your ship? To taky. A simple matter of recovery once the others have been dealt with. With that in hand, we'll have everything we need to make this world as it should be. OK, tak asi máme všechno. Četla jsem úplně všechno, co mi to nabízelo. Takže jdem pokračovat příběhu. First Varl. Now Hikaru and the Tanakh. Your plan would wipe out an entire tribe. There has to be another way. We are in an admittedly desperate situation, but I assure you there isn't. Remember Zero Dawn. Elizabeth's sacrifice. Sometimes many have to die for a new world to grow. Chudáci všichni. Chudák Varl. Co tě napadlo? The data channel. It still exists, doesn't it? I need you to open it. Let me talk to Beta. Beta bude naštvaná. Be detected. It's worth the risk. There is another way, one where the Tanakh survive. But we won't. If the others... If you want to help, open it. Drsňačka. Jak to udělala hnedka. Tak co, Beto, kde seš?
týrají. What are they doing to her? Virtual reality dissociation. The manual merge of Hephaestus will take hours upon hours of tedious micromanagement. If she resists the work, they run simulations to induce feelings of isolation and despair. Beta, can you hear me? You're alive. They're watching me. I can't hold up this extra projection for long. You should have killed me. Ne. No. No, look at me. I'm coming for you. I promise. Okay? I just need you to hold out a little while longer and work on the merge. Co jí řekne? Něco tajného. Then I think it can be done. I'll contact again when it's time. Can you hold on? As long as I know you're coming for me, I can endure anything. Slyšela to tady nebo neslyšela? Teď jsem z toho zmatená. Buď to schovala jenom před náma, aby jsme byli překvapení, anebo to neví ani ona. All right. I did as you asked. Now I think you need to tell me what you're planning. I'm going to take Silent's army away. I don't need it. Only the weapon he made to penetrate your shields. And how do you propose to get it? Ask him nicely? Without Regala and her rebels, he won't have a choice. Will be his only option. Only option for what? What did you tell her? That is between me and my sister. Will be Silent's only option for crashing that base. I'll tell you the rest later. But first, there are a couple of things I have to do. No, to teda. Oh. And what are those? Lay my friend to rest. And then I'm going to use the override that Beta gave me at Gemini to put an end to Regala's rebellion. From the air. Okay. Wait. Since you insist on doing things your way, I know of something that will truly help you make a grand entrance with the Tanat. Okay, co to je? The ancient Korpík. Horus Titans still possess electromagnetic energy cells as part of their arsenal. Drop one of those on Regala's army and they'll receive quite a surprise. So go, do what you must. I'll come to your base if you manage to bring Silence to the table. Not if. When. Chudák Várl, teď měl zrovna novou holku, mohli mít rodinu. Erend, are you there? Aloy! Oh my Aloy, is gosh. that really you? Yeah, it's me. Where's everyone else? We're all... we're back at base. What happened? It might be easier to explain in person. I'll try to join you there when I can. Okay. We'll wait here for you. It's good to hear your voice, Aloy. No to nevím teda. Co pak to tady máme? To je tady tma jak pytli. Asi se odsaď teda... Já koukám, že... Tady se s tím nemažou. Co mi to tady ukazuje? 11 nahoru. Tady. Jo, to je aha. Just to let you know, I'm now patched into your focus network. Great. I take it the other Zeniths can't hear us? Oh. Of course not. And they don't know about your base either, in case you were wondering. I've sent you data on the Horus energy cells you can use against Regala's forces. Reach out to me when you're ready to acquire one. Understood. Okay. A takže teďka ona bude fungovat v podstatě jako náhražka za Gáju. Chvilku, než Gáju dostanu zpátky. Bude strašně smutný říct všem o Várlovi teda.
Že to bych měla ještě dneska udělat. Stash this away for later. Ještě půlnoc. To bylo rychlý, teda respektive nebylo to rychlý jako rychlý, ale pojď, vyskočíš to? Já vyskočíš to, tak. Tak. No, kam mi to ukazuje ten otazník furt? Z toho jsem zmatená. Tamhle to. Já si vonču. Starodávná skřínka s cennostmi. Ne, není ono určitě. Uj. Uj. Kovová květina tam někde byla, jo? Tak to jsem teda absolutně přehlídla. A jsem se zpátky. Aha. Tak to jsem úplně zpátky na začátku, sakryš. No, nebo mě dostala do tým. Co to bylo tady? Je to strašný bludiště, teď jsem se tady hodně blbě ztratila. Pojď nahoru, pojď. Kde je ta kytka? To je strašná skřínka. Já potřebuju metkovou květinu ukázat, tak kde je. Že ona je někde uprostředka dole a já to nemůžu najít prostě. Hlavně se nezaseknout, to by bylo horší. Au! Jak jsem se tam dostala předtím? To muselo být někde... Tak. Tady je 10, 9. Tady někde musí být ta kytka, jako. A já ji stejně nenašla. A nic, ona bude asi někde jako v místech. Támhle. No, ale jak se k ní dostanu? To je záhada. To na tomhle patře. Nic, já se tady s tím nebudu úplně stresovat, zabývat. To nemá úplně smysl. Ještě to dneska vidím teda na přesun do mý základny. Abych se podívala na reakci Zou. Ale teda... Chudák. Máme je extrémně líto. Příště bych potom mohla dát nějaký už ultimátní, abych to dohrála. Ale ono to asi ještě nebude. Že by už to bylo potom velký finále. Ajajajajaj. Jdem na to. Chudák. When you're wounded, you have to strike back. Draw blood. Hey, can't I get one damn minute to mourn my friend? Regala is going to slaughter my tribe to overthrow Hikaru. The Zeniths have Beta and Gaia. We can't sit around wallowing in our losses. Takže už to ví, jo. Katalo's right. We must fight. Oh, all right. So what are we gonna do, huh? Take on all of Regala's rebels? Not to mention the Zeniths. What can we even do? Throw ourselves at their base? Something like that. So...
After we lost contact with you, we regrouped and went to Gemini. What happened? The recording we found on Varl's focus cut off when that Zenith, Eric... The Zeniths were tracking Hephaestus. When Gaia trapped it in Gemini, they knew where we were. After Varl tried to stop them. They took Beta and Gaia. I only survived because one of the Zeniths turned against the others to save me. One of them? Well... At least we didn't lose you too. So what do we do now? We're going to defeat the Zeniths. And get Beta and Gaia back. But first... we're going to stop Regala. How? Back in Gemini, Beta gave me... a gift. There's something I need to do first to make it work, but it could put an end to the bloodshed. Word is, Regala's readying her army for an all-out assault on the Grove. I need to be there. Okay, put him spolu. I know. Go. Stand with Akaro. And keep an eye on the sky. Strike true as the 10. Já jsem chtěla ještě udělat něho postraně, jak sakryš. Whatever preparations you need to make, upgrades, resupplies, get on it. To vypadá teďka fakt jako před finálem. To bude příští stream. And when you're ready, meet me outside the east exit. I'd like to have a word in private. Okay. Ježíš, ona bude mít dítě. Ona bude mít dítě, určitě. Just tell me one thing. Am I gonna get to smash up a bunch of Zenith bastards? Nesmíš umřít. Good. Before I do anything else, I should check on Zoe. It sounded important. No to teda. A je mi úplně jasný. Mám takový pocit, že mám tucha, co mi bude chtít říct. Že se s Varlem kamarádila hodně. Pojď se, pojď. Taky hezký. V hezkém prostředí. Come on. Over here, Aloy. Tady má pomníček. Semínko moc zasadíme. We would come out here to tend to the garden. Sometimes I needed fresh air. Other times we would simply sit and watch the sunrise. So when we returned from Gemini, it seemed fitting that he be laid to rest here. Now he can always look out at Plain Song and... further east, to the Nora Sacred Lands. He would have liked that. He often spoke of his sister, Vala. He said she used to gather her favorite golden blooms and tie them to her spear. Their mother called it useless, but Vala was stubborn. Yeah, she seemed like that. It wasn't easy. But I tracked down the flower. Gathered its seeds. As verdant limbs wither, roots rot in snow, still the sea rises, as certain as stone. From death follows new life. So it is with the land. And so it is with us. I'm with child, Aloy.
I was going to tell him when he got back from Gemini. Instead, one day, I'll bring our child here. We'll sit among the blooms and watch the sunrise. I never got to tell him. To thank him. For saving my life, sure, but also for not giving up on me. He always knew. Jo. Trošku předvídatelný, ale stejně hezký. I promise to look after them. I'll try this again when I can. But for now, I need to go to the fabrication terminal to install the new override on my spear. Then I'll use it on the sun ring and get ready for an entrance Regala will never forget. OK. Takže jdem vyrobit ještě ovladač. Či vzhledem, co se tomu věnuješ, tak mám dotaz, nepřiměl se asi utvářet Twitchy, myslím. Myslím, že se jedná jak o Twitch, tak YouTube streamery. Nad ničím takovým jsem, pardon, já teďka mám takovou emoční chvilku. Začala vytéct nudle, musím za chvilku odkončit stream, ale Belbure nic mi to neříká, nevím o ničem takovém a za stolik se s těm streamům nevěnuju. Evidentně, že ani nevím, co to je. Já streamu. Jsem ráda, že mám občas na to čas. Gemini je ovladač dostupný. Tak jo, jdem si. To zdarma dokonce, jo. Tak to uděláme. Hezký. A tady teď jsem ani neodhalila sakra, když musím sebou pohnout, jo. Ach jo. Override installed. Now to find a sunwing. I think there are some roosting at the top of the mountain. Aloy. Všechno vezmem. Jo, tady bude nějaký postrojňák pro Alvu. You look busy. My studies are a good distraction, especially after Cauldron Gemini, Varl, Beta. Pravidelně v 10 hodin, jednou za 14 dní. To je pravidelnost. The Zeniths want to rob us of our future too. We won't let that happen. To teda nepřipustíme. Oh, and if you have a moment, there's something I could use your help with. Dneska to bylo celá drsný, emotivní. Takže co potřebuješ? You mentioned there was something you needed help with? Yes. So as I was sifting through data from the greenhouse, I found references to an old world system back in the Great Delta. It's called Leviathan. My people discovered it decades ago. A sprawling network of river gates and a labyrinth of underground tunnels. The legacy revealed that the old ones used it to control flooding. Taky budu za chvilku končit, nebojím. We've never gotten it to work. The whole thing is shut down. But the data from the greenhouse mentions the research facility where Leviathan was created. It's in San Francisco. Another Pharaoh facility? No. Leviathan was a project by Eileen Sasaki, another ancestor. So the legacy tells us, anyway, if we can acquire that data, we might be able to fix the system back in the Great Delta. Every year, my sister gets terrified when the long rains begin. With Leviathan, maybe she won't have to be. Okay. So, where in San Francisco is this facility? That's the thing. The data doesn't say where, exactly. But one of our diviners has been exploring the ruins. He might know. Would you come with me? I have a feeling that wherever this facility is, well, you're much better at fighting machines than I am. Of course.
I'll let you know when I'm in landfall. Thank you, Aloy. To teda. Takže s Bohem. Já se ještě podívám, jestli mám vůbec dostupného Be ready to go on my signal, okay? postra nějaká s kotarem. Chudák Vár. And like I said, I'll let you know when I'm in landfall. We'll find the data you're after. I appreciate it. Zakázaný odkaz. Jo, počkej, některé věci mám pozastavený. Kvůli tomu, že... Ajajaj. Nebudu to moc udělat kvůli tomu, že... Tak já teďka nedodělám ty postrňáky, tak nedokážu dělat platinu zároveň s tím zakončením hry. Nedá se nic dělat, no. Tak... Pro dnešek by to každopádně stačilo. Budu se muset vydat... Trošku se stejně vylepšit před tím finálním fightem. Je na vrcholku nad základnou. Tak počkat, ještě si dáme tady to. Protože bych nemohla dělat postřeňáky. Okay, I need to find a sunwing to override. Better head up the mountain. Desítky. To někdy v budoucnu. Tak. Jo, tady je dokonce sunwing. Hustý, bylo to fakt... A tady máme Tildu a její sídlo. A už můžu otevřít toho jeho sikotahem na kraji lesa. To nic, postrňáky si necháme na nějaký neofika tyčovský. Každopádně, děkuju moc krát všem, co tady se mnou prožili tu smutnou chvíli s Várletem. Bude nám chybět, budeme na něj vzpomínat. Byl to dobrý chlap. No nic, příště si myslím, že bych se mohla trošku hecnout, začít trošku dřív a dotáhnout to v rámci ultimátního dostreamování, aspoň příběhu. Potom ještě budu muset samozřejmě makat na platině, ale to už je jiný příběh. Pro dnešek se s vámi loučím. Moc krát děkuju za váš čas, že jste tady se mnou byli. Mějte se moc krásně. Pa. Dobrou noc. Pa.